ale elegantně jste zvednul Tomáši, to musím říct, jako rychle jste se zvedl, nebyl na vás vidět žádný stres, to taky pro ty rozhodčí je důležitý. A bylo správně, bylo špatně. Rychle jsem se zvednul, to jo, ale stres tam byl velký, protože já jsem upadl právě do toho rohu, kde stojí moji tři trenéři. A moje paní trenérka je normálně trpělivá dáma, ale když závodím, tak ty emoce pracují a většinou potom má tendenci se vyklánět a třeba i křičet přes mantinel. Aha. A já vím, že na mezinárodních soutěžích na těch vrcholných to není povolený, tak jsem se chtěl tomu rychle vyhnout. No. Takže tam byl rychle jsem se zdvihnul, ale ten stres tam byl. Jako rychle jsem utíkal z toho rohu pryč, aby nedošlo k tomu žvaní. A koukšte do toho svýho rohu na ty své trenéry? No, radši ani ne. Ne? Radši ani ne. Trenérka už tam možná ani nebyla, tak to viděla, tak ti zdvíjali za mantinelem. Chudinka možná vůbec. Stojí dva chlapy, je tam ještě můj choreograf a další trenér Michal Hud z Německa a ty drží. Ty stojí, jako ty drží. Pro případ, že by... Dobře, a máte pro to nějaké jako vysvětlení, co se stalo, jestli... Mám, ale ještě jsme se tam nedostali. My jsme teď do toho druhého skoku. Jo. A... ještě nejsme u všech těch jednoduše odskákaných. Přesně tak. No. Takže první byly čtyři vruty, v pořádku. To bylo v pohodě. Druhý byly čtyři vruty, ale s pádem. A to by se ještě dalo pořád. Já jsem říkal, Tomáš má bronz, jsem si já říkal. A pak jsem... Za nic se neví, a říkám, sportovní. No. Tome, dobře, stalo se. To se si takhle přesně tak, zapomeň na to a dojď to. Se vší parádou a s plnou... S úsměvem. No a ten úsměv už byl strojený, teda tomu už se mi nechtěl moc usmívat. To mají všichni krasobruslaři strojený úsměv. Ne, to je jenom Kanaděni a Američani. Kanaděni. Takový ten, jako... Ten... Kopnul bych je do té držky. Já to nemám rád, tohleto za každou cenu, jako easy, jako tohleto. Když je mi ouvej, tak je mi ouvej, no. Proto jste mi byl sympatický, že žádný takovýhle úsměv jste tam nedával. Zkroušenej trošku, no. Škoda, že nesedíte v té porotě, byste se tam hodil, opravdu. Který jste mezi těma rozločí, no? No. Že by ten soucit tam převládal. Co bych mohl udělat pro to, abych se dostal mezi mě? Že byste se zmínil, znám jednoho odborníka z Prahy. Tak bruslit nemusíte, to nemusíte. No ještě, abych jako rozhodčí musel bruslit. Stačilo by udělat zkoušky nejdřív na naší české úrovni a potom na mezinárodní úrovni a už je to. Jo? A víte, že o tom budu vážně přemýšlet. Abyste tam měl podporu nějakou. A kde bych vás mohl tak čekat? Na jakých závodech? Teď do Vancouveru, jestli byste to stihnul. Do čeho? 2010 Vancouver. Vancouver 2010? To by... Dožijuli. Dobře, ale čili já furt chci vědět, jestli už teďka víte, co se stalo s hlavou něco patrně, že jo? S hlavou se stalo, no. Byla tam tak trošku... Nějak se vám do toho nechce. Nechce se mi do toho moc. No, co tam bylo? Ne, tak převládal tam chtíč tý medaile, protože já jsem vlastně... Medaile? Já jsem... Já jsem si říkal, na co on myslel při tom závodě. Chtíč medaile tam byl. Já jsem byl na čtvrtém místě a ten rozdíl na prvním místě to byl... Po těch povinných, jako. Přesně tak. Po těch krátkých. Po první jízdě jsem byl... Čtvrtý. Jsem byl čtvrtý. A rozdíl na to první místo, nebo rozdíl mezi prvním a šestým místem byl opravdu nulový a v těch sférách kluci jsou hodně dobří a ty jízdy mají postaven tak, že ty bodové zisky jsou vysoko postavený a dá se tam skákat. A já jsem
tak nějak měl odhadnutý soupeře z tréninku, to, co dělali oni, to, co dělám já, to, co umím. A viděl jsem, že v tréninku jsem je přeskákal, tak jsem to chtěl to samý ukázat i v závodě. A hned prvníma dvouma skokami to nevyšlo a potom už se to borčilo jak... Yes. No, pak už se sype všecko, no. Že jo? Pak už se to tak dohopsal, jenom tak elegantně sice, ale dohopsal. No, já jsem tam tu a tam ještě zabojoval a chtěl jsem to dojezt dokonce, hodně pomáhali diváci, ale... To jsem viděl. Ale... Já jsem říkal, Tome, nech toho, už to nejde. Zabal to nějak elegantně. To je problém, že nemůžu skončit dřív, než skončí ta hudba. Máme 4 minuty 40 hudbu a já už jsem vlastně... Nemůžete dát nějaký signál, jako aby to někdo zatáhl? Jako... Ne. Mimochodem, kdo vám vybírá hudbu? Tak to je složitý proces, tam se sejde... Hlavně ta hudba byla složitá, proto se ptám. Všichni jako... trenéři, choreograf a samozřejmě já musím dát ten poslední názor k tomu, protože já na to budu jezdit celý rok, já to budu celý rok poslouchat každý den na tréninku několikrát. Tuhle tu jste poslouchal teda celý rok? Já ji slyšel jednou a stačilo. To bylo z filmu Crouching Tiger. Neviděl jsem. Tak u nás to bylo, myslím, že to se jmenuje Zelený meč, nebo Zelený... A o čem to je? To je o bojovém umění s mečem. Je to čínský film, je to čínsko-japonský film. Český závodník si vybere čínskou hudbu? Já jsem chtěl oslovit jako i... Číňany. Přece jenom ta populace je ta čínská veliká, tak jsem si... To je strašně velká, ano, ale... Jsem si říkal, oslovím větší dav tím naším sportem a... Takhle jste přemýšlel, Tomáši? Takhle já jsem opravdu přemýšlel. Hudba pro Číňany, jenomže jich je nejvíc na světě. No. Tomáši. Kolikrát vidím Krasobrušleře, jede na maďarský čardáš, kolik je Maďarů málo a vyhraje to celý. A vy kvůli přelidněnosti Číny dáte čínskou hudbu. Příští rok dáte japonskou. Ne, Japonsko je ostrovní země malá. No, a mají hezčí možná hudbu. A tam podporu mám, tam už si podporu získat nepotřebuju, no. Takže... Máte už hudbu vybranou na příští sezonu? Už ji mám tak jako připravenou, vytipovanou. Čukněte, o co jde, ať to včas zarazíme. Já nevím, jestli to úplně můžu jako takhle. Můžete, já myslím, no. Tomáši, že můžete, no. Je jako tajemství hudba. Je, je to velká alchymie a ono, hudba, choreografie a kostýmy se schovávají opravdu pod pokličkou, než přijde ta sezóna, protože hodně se opisuje, hodně se kopíruje, hodně se kradou nápady. Čili hudbu už máte vytipovanou, ale taky jsem zaznamenal, že jste říkal, že by to chtělo rozšířit tým o psychologa. To místo je ještě volný. Je, pořádáme výběrový řízení. Jo? Ale jestli byste měl zájem si zacestovat po světě, tak... No já česky jenom bych to s váma dělal, jako česky, jako... Ne, to je mi nejmilejší, v no. Češtině přece jenom člověk vyjádří svoje no. pocity nejlíp. A co tak čekáte u psychologa, že vám před závodem bude říkat? Že vás tak nějak... před tím závodem už s ním ani moc mluvit nechci, to ne. To ať mě připraví v sezóně... V letadle, nebo... Třeba. V letadle. Já... Takovýho kamaráda, že by vám dělal. No, ano, no, že bych si mohl s ním zahrát karty, kostky. Tohle to všechno u vás bude dělat psycholog? Jo. To je placená funkce? Placená funkce. A nebo jenom to, co vás oberu v kartách, jako? Ne, tam můžete sázet svoje diety třeba, ty budete mít taky vyplácen. Jo. No tak dobře, je to jako zvyklost, že má Krasobruslař svýho psychologa vlastního? Ve větších týmech, v těch třeba zámořských týmech, jako americký, kanadský, ruský tým, to jsou velký týmy, které si svoje psychology vozí. Aha. Mají tam
dokonce byla fáma, že Rusové vozili i psychologii pro ostatní týmy, takže byl jeden bílej psycholog, který působil tou pozitivní silou na ten ruský tým a jeden černý, černokněží, který jako vysílá to negativní ovlivňoval zbytek závodníků. Tohle to dělali šmejdi opravdu jako negativního byly takový fámy a já bych tomu jako potom Jeteborku tomu věřím, já jsem... Že jste byl očarovaný. Přesně, jako jinak tam není jiný vysvětlení, než že někdo začaroval. No nic, ale nebudeme se tomu vracet, budeme optimisti, budeme koukat dopředu. Vy máte vždycky poměrně výraznou podporu publika. Máte nějaký svůj fanklub, Tomáši? Mám poměrně velký fanklub. Poměrně velký? Poměrně velký. Kdo tomu šéfuje? A je to místo volný?